zápas podle pravidel K1 do 80. Jdeme k dalšímu zápasu. Bude se bojovat 3x2 minuty. A máme tady ze Spable Gym Praha Johnny Jeezise a.k.a. Jana Aulického. To chce potlesk. Johnny Jeezise nastupuje ke svému druhému utkání. Dámy a pánové, pozor, brněnský Robert Trilda. Adidas, WW, vorm Block, heißt der Bruder zerfetzt. WW, mit einem hohen Box drin, heißt der Mutat. Manche Roberta, Muay Thai Brno. Manche akzeptieren, was ist, war ganz unten am Zenit, aber nix braucht mein Genick. Zápas je podle pravidel K1 vypsán na 3x2 minuty. Kluci oba dva nastupují ke svému druhému zápasu, tak se máme na co těšit. Borci střed. Pravidla K1, jedna ruka, jedno koleno, neklinčujte od skrbu jdouce. Připravení své pravidla znáte. Pozdravte se, vraťte se v rohu.
kolo tohoto bojového utkání v K1. 3x2 minuty v červeném rohu vidíte Roberta, který se připravuje. Muay Thai Brno, jeho trenér je Karel Kaiser a hlavně Radek Roušal, u kterého trénuje, je to soukromkář, je to jeho druhý zápas, takže myslím si, že tenhle zápas je bojovný a že chce velký potlesk. Jste tady Brno? Vteřinách počítání na druhém kole. Počítání zachraňuje příklad knockdownu nebo knockoutu, ale nebo teda gong. Ale tohle bylo parádní druhý kolo. Aulický byl schopen pokračovat, nebo je schopen pokračovat. Představíme se Honzu Aulickýho, a.k.a. Johnny Jesus'e, trénuje ve Spable Gym Praha pod Davidem Dvořáčkem a Denisem Hnítkem. Je to velmi bojovné utkání, takže pojďte podpořit oba borce. Je pořádný potlesk. Bylo zmíněno hodně zajímavé trenérské věci, protože domácím stojí Radek Roušal, v tom druhém dvojice Denis Hnítek, David Dvořáček, dvojice s Atom Gymu. Tady další počítání. Domácího borce a zároveň ukončení zápasu. Vidíme, jestli si to borci Aulický, teda soupeř Trlida a Rouchy Roušal zopakují tady tu oslavu. Zhruba tak za hodinu a půl. Se skončil před limitem ve třetím kole, ale
Oba borci si zatlouží potlesk. Borci před. Vítězem tohoto zápasu se PKO ve třetím kole stává Roh Červený, Robert Brna. Robert Lida. Vítězem tohoto souboje dle pravidel K1. Ještě si k tomu něco řekneme. Děkujeme Honzo Pocem, já tě vyspovídám. Měl jsi nějaké zdravotní komplikace, byl to super zápas, zabojoval jsi, já jsem slyšel, že jsi víc party boy, ale teďka se stal na cestu bojovníka a potěšil jsi mě. Takže děkujem a doufám, že to příště bude ještě lepší, kámo. Já bych v první řadě chtěl poděkovat svýmu trenérskému týmu, jako je Denis, David Dvořáček a nedělnou součástí toho týmu je Šmola, se kterým jsme teďka moc trénovali, ale ten člověk mi dal hrozně moc. Omlouvám se za všechno, děkuju, seš mistr, vždycky jsi byl. Další věc, chtěl bych poděkovat svým přítelkyni Nomu. Má se teďka fakt myslí, že jsem čurák. A to je jedno, říkal jsem mi, že jsem v práci, jak jsem tady, jo. A zamakal se a bojoval, takže respekt tobě. Ještě něco. Další věc, obrovský dík a respekt největšímu brněnskému zlejemskému Géčku, Láďa Lengál. Mláďo, to bych chtěl ještě jednou takhle především poděkovat za tu obrovskou možnost. Požrali o stroskotance a party boje si na chvilku udělal zase trošku, doufám, sportovce. Myslím si, že se neudělal takovou ostudu. Když jsem koukal na ty Robertové lapy, říkal jsem si, dobrý, tak tím si vytřu prdel. Ale ten frér má fakt raná do prdele. A ještě jednou. Brno, děkuju, jste úžasný. Máte to tady krásný. Hele! Já jsem z Prahy, tak děkuju, tohle je krásný, díky moc. Tak se vidíme na baru, díky moc, byl to parádní výkon bojovnej a díky. Já bych jenom vyslyhl, že Brňák poděkuje, teda Pražák poděkuje brněnskému publiku, takže to je fakt, jako co, to je fakt asi dobrý. Jak ty teda, jako domácí si služil tady tuto atmosféru, jak si ty zápas? Skvěle, je to můj první zápas vlastně bez chráničů, super. Nevím, já jsem úplně hotový, já mám hrozný hlad, takže to nechci moc prodávat. Všem děkuju všem, děkuju za příležitost, že jsem si tady na takový výročí mohl za zápasy. Svýmu týmu, Ruchimu, Cerhimu, prostě celýmu Dornichu, co mě pomohli a i těm, co mě pomohli i mimo s jídlem, s přípravou. Všem moc děkuju a hlavně mám mě, doufám, že od toho nedostala infarkt. Já do toho ještě vstoupím, Robert zhodil tuším 10 kilo na zápas. Víc než 10 kilo, kolik? 15 kilo na zápas, to si zaslouží a jeho trenérovi dáme něco na zhodnocení. Já vás tady zdravím, mně se ten zápas strašně líbil, byl agresivní, oba borci to dali 100%, takže vidíme se na chvilku v ringu, myslím chystat a chlastejte, jo. Čau, čau. Takže díky, uvedeme další zápas.